Tak vás vítám tady na Vidouli. Nastudoval jsem trošku faktografie, abyste měli představu, jednak tady nacházíme se na území Prahy 5. Vidoule má nejvyšší bod zhruba 371 metrů nad mořem. A čím je zajímavá? Zajímavá je tím, že jednak je to kopec, který se rozprostírá z Jinonic do Košíř a Butovic. Je to vápencové podloží, je tu hodně i pískovce, což využívala městská chudina, to jsem se dozvěděl. A až do roku 1948 tady žili v jeskyních, které byly tamhle vzadu vydlabané, takže to používali jako levné bydlení. A když někdy okolo roku 1680 dorazil do Prahy mor a bylo hodně neboštíků a neměli kam těla ukládat, tak vlastně využili tady prostor Vidoule, takže tady někde jsou pozůstatky světové epidemie. Jinak je to chráněná přírodní památka, ta byla vyhlášena v roce 1988 a čím je zajímavá? Je zajímavá tými malými broučky, kteří tady žijí. Latinské názvy neznám, je to speciální stepní odrůda a největší sympaťák, když jsem si to čet, tak je štítonož. A to je takový malý zelenohnědý brouček, který vlastně vypadá, jako když rytíř má na koni na zádech obrácený štít. Takže to jen tak jakoby na úvod k Vidouli. A teď bych se rád dostal k tomu, k čemu mě to spojilo tady s tím místem. To jsou pohádky z Podvidoule. Je to dětská knížka, kterou v současné době připravuji se svým kamarádem, ilustrátorem Petrem Heroldem. A jsou to takové originální dětské pohádky, kde hlavní hrdinové bojují s nepřízní osudu, chytrostí, laskavostí a humorem. A protože jsem se sem přestěhoval před necelými 2 lety a začali jsme žít pod kopcem Vidoulí a já jsem spoustu těch pohádek vlastně pod tou Vidoulí psal a pak jsem přemýšlel, jaký by byl ideální název, tak ta Vidoule mě tak ťukla do ucha, že to je něco, co zní dobře, ne každý by to musel úplně znát a mohlo by to vyvolat nějaký, řekněme, zájem. Takže jsme to tak nazvali. V současné chvíli máme na to už připravený ediční plán. Kniha by měla být někdy v červnu. Založili jsme facebookovou skupinu, máme na to webové stránky, takže pokud vás to bude zajímat, můžete se na všechny ty věci podívat. Adresa je jednoduchá, do Facebooku stačí napsat dohromady pohádky z Podvidoule a webová adresa je opět pohádkyzpodvidoule.cz. Tam se na to můžete podívat. A jestli bych ještě tady mohl říct nějakou jakoby svoji širší motivaci, proč jsem zrovna začal psát pohádky tady pod Vidoulí, je to z toho důvodu, že se mi narodil před rokem syn Adam a ten mi otevřel spoustu nových pohledů na svět, protože já jsem předtím pracoval skoro 20 let v marketingu, v nakladatelství, v reklamní branži. A jednoho dne se mi stala taková nemilá událost, že mě odvezla záchranná služba a paní doktorka mi řekla po mém totálním kolapsu, že si mám vybrat, buď změním naprosto styl života, anebo budu nadále pokračovat a můžeme se sejít na Olšanech nebo na podobných přilehlých hřbitovech. Takže já jsem kompletně překopal svůj život, začal jsem se na ty věci koukat jinak, koupil jsem si psa. Potkal jsem v rámci venčení svoji současnou manželku, která mě přivedla sem do Jinonic pod Vidouli a tady se teďka věnuji dětským projektům a všem vše okolo toho, co by se dalo s Adámkem vymyslet a zlepšit. To je tak zhruba vše.